Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Planet Zoo, všechny milovníky zvířat, pečovatele, ošetřovatele, zvěrolékaře, všechny majitele zoologických zahrad u další epizody ze série Planet Zoo na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši obrovskou podporu. No a v dnešní epizodě se pustíme do stavby výběhu pro gaviály. Hele, původně to měl být výběh pro krokodýly, ale protože jsem to udělal strašně velký a ty krokodýly by tam byly jenom dva, tak jsem se nakonec rozhodl, že to malinko změním. Ten výběh jsem zmenšil a dal jsem tam víc těch zvířat, protože gaviálu těch tam může být až 8. Takže nakonec to takhle dopadlo. Oni oba dva, jak gaviálové, tak krokodýly vlastně potřebují nějakých 200 metrů ten výběh plus nějaká voda, já jim tak 300 metrů třeba si chcou na tu vodu, nevím to teďka úplně přesně, si to nepamatuju. No, ale ti krokodýly, jak jsem říkal, by tam byly jenom dva a těch gaviálů tam může být až 8 a já jsem ten výběh udělal 1200 metrů velké, jo. Já vím, že říkám vždycky lepší větší než menší, to je pravda, ale nesmíš to zas udělat moc velký, protože pak je to jako jako ne, že by to nebylo použitelný, problém je v tom, že on se tam to zvíře dokáže docela dobře schovat v tak velkým výběhu a ti návštěvníci by si mohli stěžovat, že není prostě vidět, jo, to je jediný ten důvod, proč jsem to nakonec takhle změnil, jo, protože opravdu, když budeš mít jako 2000 metrů velký výběh a tam budou 4 želvy, no tak ti návštěvníci si jednoznačně budou stěžovat, že prostě jsou tam špatný výhledy a že na ty zvířata nevidějou. Takže z toho důvodu jsem to nakonec změnil, zmenšil a upravil. Mně se nakonec i teda nepodařilo postavit celý ten výběh pro tuto epizodu, takže až se potom podíváme do té živé části, tak tam bude ještě docela dost věcí na dodělání, ale to si necháme na příště. A tady už je vidět půdorys toho výběhu, nebo takhle, toho pavilonu, protože to je pavilon plus výběh. No a s tím pavilonem jsem si trošku vyhrál, má vlastně tři části. Jedna část je pro zaměstnance, kteří tam budou mít nějaký zázemí, pak tam bude část pro ty gaviály, kteří to budou mít jako vnitřní výběh, jako ty jejich pelechy, co oni potřebujou, to krytý zázemí, no a pak tam bude část pro ty návštěvníky. Já jsem si vlastně udělal ten půdorys a tady vidíte, že do toho si potom stavím jakoby tu cestu. Ta cesta je prostě důležitá, je potřeba ze začátku hnedka nastavit ty cesty a ne pasovat je potom až na hotovou budovu. Jo, to je základ každé stavby, cesty jako první, protože jinak se z toho člověk prostě nevymotá. To jsou potom obrovský problémy, tady vidíte, že mě to pěkně pasuje. Samozřejmě to se potom zastaví jakoby nějakým jiným vzorem té podlahy a ona vůbec nebude vidět, takže ty budeš mít pocit, že ty návštěvníci můžou vlastně až do samého konce té chodby, ale oni tam nikdy nedojdou, pač tam ta cesta nikdy nepovede. To je jedna věc a druhá věc je, já jsem vlastně udělal ty stěny toho pavilonu dvojty, což je taky super taková vychytávka a on vlastně bude jinak vypadat zvenku a jinak zevnitř. Jo, zevnitř to bude klasická omítnutá tady ta šedá zeď, možná to ještě potom změním, ale zatím je omítnutá šedá a zvenku to bude kombinace toho kamene plus dřeva, který na to já nadskládám. Takže hele, pak to bude vypadat moc pěkně. A další, řekněme, taková jako speciální záležitost, kterou jsem tam udělal, tak bude tady ten krytej bazén pro ty gaviály. Protože oni potřebují tu vodu, tak jsem si říkal, že bych jim tam mohl udělat dovnitř právě krytej bazének. Je to jednoduchý, uděláš prostě díl v zemi, zatopíš ju a potom, když se to zastaví tady těma už klasickýma stavběcíma panelama a zemi, tak to bude vypadat dobře. Tady se staví jakoby to zázemí pro ty návštěvníky, jo, to znamená, oni nám budou chtít pod tom modrým, vedle tohoto s tím bazonem to bude pro ty gaviály a tam to hnědý, co vidíme, co tam je zatím jenom ta půda, tak to bude potom pro ty zaměstnance. No a tady už potom ze spodu vidíte, že dělám ten bazének. Jo, a zase je to jenom z té omítnuté zdi a celý se to takhle prostě zastaví dokola, aby to vytvořilo ten bazén a ten gaviál potom se v tom bude moc koupat. Nepropadne se, bude to na pohodu. Zatím se jim tam moc nechce, díval jsem se, i ten velký gaviál se tam vejde, v tom není problém, ale prostě se mu tam nechce.
takže uvidíme, časem se tam třeba naučijou chodit. Ale jak říkám, je to docela dobrá pičulka, dobrá prostě taková parádička, budou to tam mít na koupání, no a uvidíme, jestli tam půjdou nebo nepůjdou. Takže hele, to tady k tomuto, jak říkám, mně se to nepodařilo úplně celý postavit hnedka, páč je to obrovské množství práce, ještě jak víc, jak já to stavím, tak mě napadají nové a nové věci, které bych tam mohl zakomponovat, a to ještě nemám ty staré, co mě napadly třeba před hodinou. Jo, takže v tom je ten problém, ale hele, my se z toho nějak vylížeme, jo, tady je vidět, tady bude prostě pěkně jakoby ten sešup, po kterým ti gaviáli se můžou klouzat, protože oni nám tam nebudou skákat čipky do toho bazénu, potřebujou prostě nějaký vstup. Tady potom vidíme, že už se dělá jakoby ta skleněná zeď, která bude ti návštěvníky dělit od těch gaviálů, takže zase. Pak celý dokola to bude obestavený takovýma kaskárama, však to uvidíte, až budeme v té živé části, zalesníme to a myslím si, že to docela dobře vypadá, jenom se to prostě potom bude muset dodělat, takže hele, toto rychle dokoukejte a jdeme do té živé části. My už se tady díváme na hotový výběh pro ty gaviály, no z části hotové, jako pěkně se tady ten samec ty brďo prohání, prohání, pěkně tady plave, tak jsem to chtěl říct, takže to se docela daří, tyjo, to byla otočka kamaráde, no, to teda bylo. Jo, tady máme udělanou tu podvodní část, tady mají krmítko, nemůžu já ho nějak zapnout, nemůžu, ne, to on se zapne jako samo automaticky, tak uvidíme, jestli to začne krmit nebo ne. Tak, já ho nemám, ten pavilon, úplně dodělaný ještě, páč, to je obrovský množství práce, takže to ještě, to nechám ještě na, někdy na příště. Každopádně mám ten základ, což znamená, když se podíváme dovnitř, tak tady pěkně je prostě ta vnitřní část toho pavilonu, je tady takový udělaný jezírko pěkný, mám tady daný i kanály na odtoku vody, jeden kanál, tady je potom celý takový žlábek, aby mohla odtíkat ta voda. Tady pěkně to máme plechem obouchaný, obložený tak. Tady jsem schválně dal do této části ty jejich plechy, aby to nutilo ty gaviály sem chodit a odpočívat. A byly tady ty skla vlastně zajímavý pro ty návštěvníky. Tady jsou potom zase odtokový kanálek, je tady zábrana, aby se nám tam náhodou ti gaviály nějakým způsobem nešprajcli. No a máme jedny, druhý dveře, kudy má přichází ošetřovatelé, když potřebují něco udělat, tady mají potom cedulku s tím, co asi bylo, nebylo udělané. A stejně tak tady mám schválně jakoby ten jejich hrací pytel vevnitř, tak aby to ty gaviály vlastně nutilo chodit dovnitř, ad jedna, ad dva, a potom, aby to pro ty naše návštěvníky bylo zajímavý. Hele, ten vnitřek mám taky hotový. Tady ještě to mám připravený na nějaký stánky, který sem umístím. Zatím je to problém. Jednak sem nechodí ti návštěvníci tak daleko, to je jedna věc. A druhá věc je, nejdou mě tam dát i pořádně ani ty stánky, takže to budu muset potom nějakým způsobem upravit. No jinak tady máme nějaké zařízení na čištění té vody, aby to prostě fungovalo. Tady stejně tak mám udělaný. Tady máme udělaný takovou mřížku, aby když nám odchází voda do té údržby, tak aby to filtrovalo nějaký větší sajraj špinu a takové věci, nebo aby nám to nevcutlo úplně celého toho gaviála. Takže hele, to je ten výběh. Jo, já tady mám vevnitř potom ještě samozřejmě připravený nějaký zázemí pro
ošetřovatele, jo, ale to budu muset ještě dodělat, jo, moc mě to tady nesedí, nejde mě to dát, ono to stojí docela dost času, už se mě ho nedostává, ale každopádně já ty dveře posunu víc sem, ta cesta půjde rovně a tady potom by mohl být prostor pro to dát sem ještě nějakou další budovu, tak jak vlastně mám tady tu odpočívárnu a tady tu budovu toho mechanika, tak to bych všecko mohl dát tady dovnitř. Ale jinak to jako vypadá dobře, takhle ten příchod je fakt jako super, máme tady po levé straně ty kaskády, nebo jak to nazvat úplně přesně teďka, nevím, tady po pravé straně jsem takhle, tady to samozřejmě bude chtít ještě dodělat, to znamená tady zase dám záhonky, zase tam dám, navozíme tu hlínu, no a takhle to mám udělaný, tady potom ten plotek, to je takový šikovnej, jo, to není nic těžkýho, to si můžete udělat taky, to je prostě tady toto, akorát stokrát daný za sebou a ono to potom vytvoří tady ten, řekněme, ten relief, nebo tady ten vzor, jako vidíš, že všechny nejsou úplně stejně od sebe, ale neřeším. Hele, neřeším, když se na to mrknu, oni sem jako nechodili zatím moc ti návštěvníci, jo, nevím proč, ale protože asi to není pro ně dost atraktivní ten gavial. Těžko říct, ale já to tady potom takhle protáhnu sem, uděláme takový jeden velký okruh, jo, což bude fajn, nebudou se nám tady zbytečně někde loudat ti návštěvníci, tady mám namyšlený další nějaký výběh, nebude to pavilon, ale výběh, udělám tam, jak říkáme my Brňáci, džuznu do země a nevím, co tam dám, to ještě nevím, ale nějaký výběh pro nějaký zvíře, jo, to tady udělám tím jako ohraničím tu cestu, a půjdeme takhle sem s tímto směrem. Tady to vypadá na nějaký zajímavý výběh a toto pak bude centrum pro ty zaměstnance a oni z tohoto prostoru vlastně budou obhospodařovat jak ten výběh těch slonů, tak výběh těch gaviálů, případně tady nějaký další zvíře. A nebo to tady jenom přeběhne a možná bych mohl dělat tady mostek jakože spodem nebo vrchem a pak by tady ten výběh, co bude, tak by taky mohli vlastně obhospodařovat. Cílem je, aby ti zaměstnanci se nepotkávali s těma návštěvníkama a případně je neblokovali v nějaké své práci. Takže, hele, to tak nějak máme, myslím si, že to vypadá dobře a tady samozřejmě potom se nabízí ještě do této strany zvětšování, takže prostoru tady bude dost, takhle ještě a tady bude mít potom takhle tu cestu, ještě povedeme tudy, takže tady se ze pár ještě těch výběhů vejde úplně na pohodu. No ale jako celkem nám roste ta zoologická zahrada. Tak, akorát jak říkám, no oni nechcou chodit sem zatím do té nové části. A tady potom ještě by se taky něco hodilo, ale těžko říct, to budu muset promyslet. No, takže to jakoby, tady jako je lidí dost, i v té zoologické zahradě je celkem dost jako lidí, jo. V tom bych zase neviděl nějaký zásadní problém. Spokojenost trošku slabší, rozumím. Pojďme se na tom, pardon, pojďme se na to mrknout. Zločin. Máme tady jeden poškozenou bezpečnostní značku, taky nahradíme, návštěvníci. Máme tady skvělé výhledy, cena vstupenky je dost dobrá, ok. Slunce tady pálí, mám žízeň. Hlata žízeň, no je ono jako samozřejmě čím víc přijde těch návštěvníků, tím víc je potřeba těch stánků. A jinak celkem na pohodu, lístky v pohodě. Průměrné blaho zvířete 81, měl jsem i horší, takže to je taky fajn. Když se podíváme na prašule, tak to prostě letí, jo, úplně na pohodu, myslím, že si můžeme dovolit cokoliv postavit, páč to 80 000 příjem ročně je jako bezvadný. Co se týče těch zvířat, to nestíhám teda, přiznávám se, abych tak potřeboval, aby se mě ještě někdo navíc staral o ty zvířata, no ale není to zas tak až hrozný. Co se týče návštěvníků, školitelka, no tak dobrý, tu bychom mohli trošku vyškolit, i tady ty pečovatele, jeden, druhý, musíme se rozumět, protože ono to samozřejmě žere peníze, ošetřovatele, OK, tak si ho vyženeme na trojkovou úroveň. Oni zase, když budou mít vyšší úroveň, tak toho budou víc stíhat, že jo? Takže určitě si vylepšíme ty u mechaniky, udržbáře, bezpečák, no, ten má nízký pracovní vytížení, to jako, nevím, jak mu mám přidat, ale jak mu mám přidat nějakýho jako pracovní, jak mu mám přidat nějaké pracovní náplně. Vyškolíme trošku ty prodavače, to se určitě hodí, aspoň díl vydrží ho v těch stánečcích, no a můžeme vyškolit i ty veterináře. Hele, za mě jako cajk, jo, úplně na pohodu, toto neřešíme a co se týče, návštěvníci se dozvěděli nejvíce o zebře, jo, zebra stepní je
nejlíp, jakoby nejlíp vzdělávané, vzdělávající zvíře v naší zoologické zahradě. Celkem 18 cedulů o ohrožení, 13 vzdělávacích cedulí a 24. Co tady máme za demonstranty? Na co oni tady jsou? Oni jsou tady kvůli těm? No dobře, ale můžeš mě říct, proč on má... Dobře, toto je na prd, jo. Toto vyhazuju, jeden, druhej. Tady jako by měla být... Není tady cedule? OK, dám tady cedulu, aby lidi byli potichu, protože to samozřejmě vyřeší tu jejich... ten jejich problém tady. Můžem to dát sem, já vím, že to teda jako úplně není vončo, ale tím by mělo to pomoct tady těm... A jo, dívej se, už mi to stoupá, no. Tady je prostě moc velký randál. Jo, tady je moc velký randál a oni se s tím nedokážou jako vyrovnat. No a tady se mě to teda štosuje, čeče. A já si myslím, že jako širší silnice už tady, nebo cesta silnic, no jsou silnice, už tady být nemůže, jo. No, výborný, hele, já jsem spokojený. Jako největší problém je tady s tímto výběhem, na ně takovej, no, ale už jako předělávat nebudu. Sloní výborný, želví bezvadný, jsou tady někde, dívá se, jak to sem hážou ti lidi, jo, 3000 peněz na želvách. Hele, tady zrovna jedna réno, tak nekecej. Jo, ale jak tady jsou ty cedule, tak už jim to těm želvám prostě, ryzobeku, tak to je hodně ostrý, to, na to nemám nervy. A co tady ještě dělají teda, jo, ti tapíři, jo. Ale ten tapír, on je ve stresu, ale můžeš mě říct proč? Protože cedule tady mám, jo, takže tady z té strany hluk nejde, OK. Můžu, počkej, pardon. Můžu samozřejmě dát jako cedulu sem, jo, ona se to sem sice nehodí, ale když sem dám, tak by to mělo, předpokládám, pomoct tomu tapírkovi. Jo, už mu to taky leze nahoru. Ne na mozek, ale nahoru. No, ale pomaličku, ale jistě. Ale pěkně si tady plave tapír teda, jo, to zase jako všechna čest, kamaráde. A je nějaký doškrábanej. No, tam myslím, mám trošku jako prosakuje těma texturama, ale nevadí. Pěkný člověče, pěkný, moc pěkný. Tak, co tady? Tady to taky žije. Je tady něco vidět? No jejda, mané, toto je nádhera. Sloni, myslím, ti jsou všichni spokojení, no 93%, tak... Hele, dívej se, teď tady šel tady tím korytem, taky dobrý, 90... A dívej, tady tento malej. No, to je vončo, to je ono. Jsi takový nějaký nafialovělej, co ty seš za barva? Počkej, jak se to tady... Slon indický, wa. Šedá kůže s růžovými skvrnami kolem obličeje. No, to jsi mě překvapil, že máte jako růžový skvrny. Fajn. Máte dost jídla? Asi jo. No, to je moc pěkný. Ježišmarja, dívej se tady na toho samce. Oni všichni chodí tím korytem, jenom samec půjde na suchu. A hele, tady to mládě se tady... To se tady koupe. A nebo se topí. Teď si nejsou jistý. Asi to vypadá, že se koupe. A tato má jakou barvu? Šedá kůže s růžovými skvrnami. No toto nevypadá na šedou kůži, kámo, ale... No, OK. Hele, slonů máme dost teda, jo. Tak ty nás určitě stojí hodně na potravě. Co tady gaviálci? No, už to trošku jako tam láká ty návštěvníky. Možná by sem, vidím, že tady nějaký odpadek, tak pojďme sem dát. Lala, pojďme sem dát odpadkový koš. Jeden, druhý. A možná bychom sem mohli dát i teda donační box. Já nevím, jestli budou mít potřebu sem něco házet, ale mohli by. No, tak dívej se, nějaký lidi nám to sem jako láká. Ale ještě to, hodil tam už někdo něco? Šups, hoďte tam něco. Koruny.
No, fotil se tady, to by vám šlo, ale hodí nějaký donate. Nějakou podporu a všichni, jak mají ty čepky, čověče. Ty čepky jdou asi na odbyt, kde se to prodává? Ne, tady jenom pití. Nevím, kde jsou čepky. Tady možná někde, hnedka na začátku. Jo, tady jsou balóny. Tak nevím, kde jsou čepky, musel bych to hledat. Co je tady? Tady jsou, ne, jídlo, pití, mixeleta, pití a tady jsou hranolky. Nevím, čověče, kde to sehnali ty čepky. Možná s ním přišli. No hele, dívej se, já si myslím, že část zoologické zahrady zase máme hotové. Odsejpá to, já budu muset za kamerou dodělat tady toto a v příští epizodě si doděláme tady tento výběh a fakt bych se chtěl tady na toto soustředit, aby jsme toto měli pěkně dodělaný, ono to bude moc fajn vypadat i tady s tímto. Jo, a pak to zase prokoukne, je potřeba dodělat tady toto, jo, tady ten prostor je špatný, takže tento budu muset taky nějakým způsobem dodělat, ještě nevím jako nač a jak, co tam bude, mohli by tam být, uvidím, popřemýšlím. Každopádně díky vám všem za sledování, za lajky, za komentáře, no a pošlite na Discord vaše zoologické zahrady, jak stavíte, budu rád, když pošlete nějaký vaše screeny, jak vypadají vaše zoologické zahrady, případně jak vypadá váš výběh pro gaviály. Odkaz na Discord najdete v popisku pod videem, no a budu se těšit, mějte se fajn a zatím čau.